Představte si místo na naší planetě plné nespoutané divočiny a nekonečného zeleného pralesa zahaleného v mlze. Všechno je zde navzájem provázáno v dokonalé harmonii, která vznikala miliony let. Tím místem je Koňský nížinný prales, druhý největší deštný prales na světě. Jeho srdce tvoří divoká řeka Kongo, nejvodnatější řeka Afriky. Mozaika lesů, savan a řek vytváří domov všemožným druhům zvířat, včetně charismatických goril nížinných a majestátních slonů pralesních. Žijeme zde i my, lidé. Prales nám odjakživa poskytoval své zdroje a člověk byl dlouho součástí té křehké rovnováhy přírody. Dnes je však tlak na tento odlehlý kus země příliš silný a Koňský prales začíná ztrácet svoji někdejší sílu. Já úplně nemůžu říct, mě vedlo k ochraně přírody, protože já jsem se vždycky věnoval spíš výzkumu a k té ochraně přírody jsem se do toho nechal vtáhnout, protože samozřejmě jsem roky pracoval v oblastech, které jsou nějakým způsobem postižený kácením pralesu, postižený lovem zvířat, znečišťováním prostředí, a tak jsem se postupně těm problémům začal věnovat a ve výsledku v průběhu let to skončilo tím, že se věnuju víc té ochraně přírody než tomu studiu výzkumu zvířat. J'ai fait la chasse par mois, c'est au moins 6 fois, surtout pour manger. To jsou dva takové typy problémů nebo hrozeb. Jedna z nich je ze strany původních místních komunit a to souvisí hlavně s lovem zvěře. No a ten druhý problém jsou velké korporátní zájmy. V Kongu velká část Konga je dneska rozdělena na koncese, buď to dřevařské, nebo na koncese pro těžbu minerálů, zlata nebo jiných kovů. A jsou také koncese, které jsou určeny pro založení plantáží olejné palmy. My víme, jakou škodu olejná palma natropila především v jihovýchodní Asii, kde dneska nahradila obrovské plochy tropického deštného pralesa. Ten asijský palmařský průmysl dneska naráží na to, že té vhodné půdy postupně ubývá a regulace pro zakládání nových plantáží se velmi výrazně zpřísnily. Řada asijských palmařských společností to řeší tím, že se z Asie začíná stěhovat do Afriky, kde ty regulace jsou daleko méně přísné a kde si ty firmy můžou dovolit dělat to, co už by dneska v Asii dělat nemohly. Tímhletím způsobem jsme mohli přijít o velmi rozlehlé plochy pralesu za poměrně krátkou dobu. Tím, že se ta příroda zpřístupní, že se v ní vytvoří cesty pro to, aby se dalo využívat to přírodní bohatství, tak po těch cestách tam chodí lovci. Lidé se posouvají prostě dál a dál do toho pralesa, který před ještě, já nevím, 20 lety byl daleko méně zasažený než dneska. My jsme vlastně v roce 2019 vytvořili skupinu lidí, kteří se o tropickou přírodu zajímají. A díky Arturovi Sněgoňovi, který tady působí dlouhou dobu, tak povedlo se nám tady navázat dlouhodobou spolupráci s jedním z velkých hráčů na poli ochrany přírody, WWF. A zajímá nás vlastně, co v těch lesích dneska přežívá, jakým způsobem ta lidská činnost, ta lidská aktivita, tak jakým způsobem vlastně tohleto souvisí s výskytem zvířat. A současně se podívat i na to, co se nejvíc loví, s čím se obchoduje vlastně, podívat se na to, jakým způsobem je možný tomuhle zamezit.
jak může obyčejná skupina výzkumníků ochránit vzácná území před zájmy velkých korporací. Minimálně tak, že zmapuje a zvýrazní jejich biologický význam. Vydáváme se proto do jedné z nejodlehlejších částí Konga, jejíž osud stále visí na vlásku. V tuhle chvíli se snažíme o průzkum biologické diverzity v oblasti, která má být postižena stavbou přehrady. Pořád je nějaká naděje, že té stavbě nedojde a ty data o biologické rozmanitosti by mohla trošičku posunout misky v tom směru, že se přehrada nepostaví vůbec. Tamhle před náma máme kemp. Vidíte to u nás? Dobrý. Sloni pro lesní tu jsou, ale nezacházejí sem. Takže tady si myslím, že před slonama je to vcelku bezpečný. V podstatě teď jsme v údolí, kde řeka Dža proráží cestu horským masivem. Plán je zhruba v těch místech řeku přehradit a měla by tu vzniknout hydroelektrárna v případě toho lepšího scénáře, kdy by se podařilo stavbě přehrady zamezit, tak ty data o biologické diverzitě a o významu těch báj by ten argument podpořilo. Pokud se ta přehrada postaví, tak by bylo velmi zásadní tady skutečně ten národní park vytvořit. Takže v tomhletom případě, řekněme, vědecká data můžou být klíčovou složkou toho vyjednávání pro ochranu území. To je naprosto neuvěřitelný, úplně transcendentální zážitek takového množství hmyzu. Neuvěřitelný. Zítra začínáme hned ráno a asi si rozdělíme role. Pavel má nejvíc zkušenosti s fotopastma, takže Pavel instaluje fotopasti. Takže se na zítřek dobře vyspat a hurá do toho. Tak dneska bereme 7 fotopastí a jdeme do baterek. Včera večer, gorilí trus. Já jsem si říkal, kde jsou. No. První dookradený fotopasti za celou dobu, co sem jezdíme. Pytláci zřejmě, že koukneme, jestli to náhodou není někde stržený. Tohle vypadá opravdu na mezník v našem projektu. Teda blbej mezník docela. A další dvě máme kousek od svých, tak se podíváme, jestli taky zmizely. Máme problém. Sem ty fotopasti rád nemůžeme, tady by jsme je nenašli. Mně by v tuhle tu chvíli připadala bezpečnější ta varianta zaměřit se na tu dipobaj, protože tam je nepravděpodobný, že na tak veliký ploše se nám ztratí vlastně všechny klíčové fotopasti. Tak vrchol dneška. První fotopas to přežila. Je tu půl roku.
Tady jsme konečně dneska našli fotopas, která byla nepoškozená, neukradená. Nahradili jsme ji fotopastí novou a už jsme teda koukli, že tam nás čeká spousta hezkých záznamů, tak se těšíme, až to uvidíme na větší obrazovce. A nebo můžeme tam na tamhle ten? Tak jdu. A Stando, kdyby něco, tak říkej, jo? Jo, jo. Takže dávám on a uvidíme, co nám to teďka chytne. Tak jsme dneska stihli ještě jednu fotopast, tedy třetí. No a zbývá nám jich krásných 27. Dneska jsme vyrazili na pochod z vesnice Zouba. Jdeme do našeho kempu Mesokdže za ostatníma klukama. Počítám tak dvě noci, že strávíme v lese. Jdeme tuhle trasu, protože po cestě jsou baj. Jsou vlastně na různý vzdálenosti od té vesnice. Je to takový transekt, který nám vede do prostřed toho chráněného území. Takže tady na ty baji my budeme dávat akustický nahrávadla, zjišťovat, jak moc se tam střílí a jak moc se tam ozývají sloni. Jsou cítit sloni. Cestou sem jsme nacházeli docela čerstvé stopy, takže tohle to je úplně ideální místo na to, kam dát to naše akustické nahrávadlo, co máme sebou. Takováhle mrňavá věcička. Tady to zapneme. Tak snad to bude co k čemu. Tamhle jsou gorily. Tak 100 metrů od nás. Vidět, sem chodí sloni. Tohle místo, kde jsme teďko, to je přesně to, čemu se tady ve střední Africe říká baj, salina, místo, kam chodí zvířata. Je to tady udupaný, zvířata vlastně tady udusávají tu zem, je tady málo vegetace všude. Jsou tady místa jako minerální lizy, kam chodí žerát vlastně ty minerály, které potřebují, protože nemají v potravě. Teď je poledne a začíná být horko, takže se strašně potíš a tak. Je nepříjemná je únava, protože to člověk může prostě snadno někde upadnout a zakupnout. A když neseš mačetu a podobně, tak to není nic dobrý. Tady málem spad Standa před rokem. Tak jsem si to zopakoval. To je úplně suchý, takže to pode mnou ruplo, ty vole. To bude stát na mě radost, až mi řeknu, co jsem z toho. Tak jdem. Jsou to všechno poplatky. Hranění druhy to nejsou, takže by to neměl být problém pro ně. Navíc bychom ještě neměli být v té ochranné zóně. Takže v podstatě ten lov je tady legální. C'est Thomas. Bon arrivé. Voilà, c'est ça. OK. Čau, rád vás vidím, živý a zdravý. Taky, čau. Čau. No dneska jsme viděli tři skupiny goril. Viděli? Aha. Fakt jo. Aha. A jednu jsme vám poslali do kempu teďko.
Ah, wow. Když jsme tady byli v srpnu loňského roku, tak během jedné plavby vlastně do našeho kempu, tak jsme našli dva tábory pytláků, jedni utekli naprosto na poslední chvíli. Halda čerstvě ulovených štětkounů. Nechali v tom kempu vlastně všechno, včetně po domácku upravovaných brokových nábojnic, které místo broků mají v sobě velkou kůlku a slouží k ulovení slonů. Druhý kemp, který jsme našli, tak to byli zase táta se synem, kteří pytlačili papoušky šedé žako na různé čarodějnické účely v Kamerunu a podobně. Ty jsme zatkli, ti neutekli. Ten syn byl propuštěný, protože byl do 15 let. Otec byl postavený před soud, byl ve vězení v USA. Je to nevědomost, hlad po penězích nebo lidská hloupost, která vede lidi k takovému chování? Mnohým případům lze předejít, pokud budou lovci dostatečně informováni o tom, že chráněné druhy se lovit nesmějí. Ochrana přírody musí jít vždy ruku v ruce se vzděláváním místních komunit. A s tím nám pomáhá naše místní spolupracovnice Marlen. J'avais déjà de la passion pour la nature en général, j'aimais vraiment la nature et moi aussi à mon tour, je sensibilise les autres pour que ils puissent aimer aussi ce domaine là de la conservation. Si on met un autre piège à forêt, et les gens de Koga, s'ils voient ça, ils ont arrivé ça tout. Mais c'est pas bon. Mais nous va vivre comment? La viande de brousse, c'est la chair des animaux sauvages que les chasseurs partent chasser en forêt et ils ramènent la venaison au village. C'est une pratique qui dure vraiment des décennies. Depuis les enceintes, c'est quelque chose qui est utilisé parce que les populations qui vivent autour des forêts ne dépendent que de cette viande de brousse-là. La tradition de notre chasse ici, c'est que depuis nos ancêtres, nous on vit à base de la forêt. Nous mangeons la viande. Chaque fois, c'est la viande. Nous n'avons pas de bœuf ici, ni de porc. On fait seulement de la viande qu'on se nourrit. Ça, c'est un piège qu'on vient de tendre. C'est ça, le petit bois qu'il vient de caler ici. Là. Donc, dès que l'animal vient, il met seulement son pied ici, ça se soulève. Ça se soulève et ça arrête l'animal. Par jour, il y a d'autres qui font presque 30 pièges, des fois 40 par jour, ceux qui sont rapides. Ça, c'est la gazelle. Vraiment une chance pour nous aujourd'hui, la famille va manger. On sera gai dans la soirée. Moi, tu vas à la chasse comme ça, tu ne gagnes rien. Tu n'as pas les pièges en forêt, tu ne manges rien. Tu ne manges pas la viande, seulement les feuilles, le manioc, le coco, le tapioca. Les enfants se débrouillent, madame se débrouille. Le jour que Dieu va vous donner la viande, vous mangez. L'activité qui fait que
la chasse soit accélérée, c'est les gens qui viennent acheter là. Quand les gens viennent acheter, bon, les chasseurs prennent les cartouches, ils vont en forêt. S'il a la chance, ils vont parce que pour trouver de l'argent. Donc, voilà pourquoi de beaucoup les gens tuent en nombre. Ça, c'est 3000 le prix. L'enfant tombe malade, j'ai fait la petite chasse, je vends pour payer les ordonnances à l'hôpital ou les assurances des enfants à l'école. Oui, la loi permet la consommation, l'autoconsommation. Mais la commercialisation, normalement, est interdite. Beaucoup de gens ont tendance à vendre la viande vers les centres de consommation. Au niveau des centres de consommation aussi, il y a des commerçants qui viennent acheter pour aller expédier soit à Ouesso, soit à Brazza. Donc au niveau de l'aéroport, on avait par vol au moins 500 kilos de viande qui partent vers Brazza. Já jsem tady už od nepaměti, považuji Kongo za svůj druhý domov. Dolino. Od roku 2011, kdy jsem sem poprvé přijel na kole. V následujících letech vedl zejména psí projekt. Ve spolupráci s českými psovody jsme vycvičili už celou smečku psů. Pes je schopen prohledat jak interiér, tak i exteriér, řekněme zavazadlové prostory těch autobusů. No a vytipuje nám některé kufry zavazadla, ve kterých může být kontraband. Tady ti vyčenichaní kaloni jsou poměrně riskantním balíčkem, protože je známo, že kaloni jsou jedna ze skupin zvířat, která často přenáší ebolu. Během jednoho dne na checkpointu na té hlavní cestě jsou to jednotky a někdy až desítky případů nalezeného bushmeatu, který putuje z těch rurálních oblastí na venkově do centra, do Brazzaville nebo jinam. Já jsem si vědom, že ani já, ani další ochránáři nemůžeme být všude a že naprostá většina toho, co se lidi nám uniká. A nemá to jednoduché řešení, ale samozřejmě člověk s mou náturou, když vidí, když nějaký člověk obchoduje se zvířetem, který spadá do té chráněné kategorie a to zvíře je třeba ještě živé, tak se samozřejmě aktivisticky snažíme nějak zakročit a to zvíře zabavit, i když v tu chvíli třeba nemáme mandát. Takže opakovaně jsem takhle jako vysvobozoval luskouny, nějaké ptactvo. Není to všespásné, nějaké jako obecně replikovatelné řešení. Samozřejmě je potřeba, aby si to uvědomovali a řešili místní složky. Byli jsme se podívat na noční trh. Jeden z těch trovců nás nakonec odchytil a končili jsme někde u něho rodiny doma, kde nám předváděli zásoby. To je samec tý červený gverezi. To je strašně vzácný zvíře, to je mezi nejvzácnější zvíře, který tady je. Cita Konga. Přirozený druhý kočku danu, červená gvereza. My do toho mesokže jezdíme teď už vlastně třetím rokem dokonce. My se snažíme o to, aby jsme zjistili co nejvíc dat o zvířatech v oblasti, která není pod žádnou ochranou, která je právě v těch koncesích. Tato data by měla vlastně hlavně sloužit místní vládě, aby věděla, kterou část toho lesa zachovat jako funkční koridor mezi, dejme tomu, tímhle národním parkem a tímhle národním parkem. Protože nemůžeme dopustit zkrátka to, aby z přírody zbyly jenom ty omezené ostrovy, chráněné zákonem, dejme tomu, nebo nějakou ostrahou. Africká ochrana přírody pořád ještě závisí na mezinárodní spolupráci. Pomoc z rozvinutých zemí je tady pořád ještě klíčová. Součástí té pomoci by mělo být i vedení afrických studentů, tak aby tu nohou, kterou v tuto chvíli máme spíš my, tak aby jsme ji co nejrychleji předali i těm místním. Když se dívám na tu místní populaci ve střední Africe, tak fandím samozřejmě vesničanům, ať se nají. Byl bych rád, aby se tomu dělo jinak, aby nebyli závislí na tom lese stoprocentně, aby bushmeat, zvěřina, byla třeba nějakým fakultativním zdrojem bílkovin a aby se daleko více soustředili na nějakou vlastní produkci, zemědělskou, živočišnou nebo rostlinou. Déjà au niveau national, normalement,
il faut penser à revoir un peu la loi parce que notre loi qui régit la faune aussi a des vides juridiques. Puis insérer d'autres éléments, comme j'avais dit, si on peut autoriser la commercialisation mais réglementer, ça sera déjà une bonne chose parce que même si on interdit la chasse, la commercialisation se fait. Et au niveau local, le grand problème c'est là, sensibiliser, éduquer les populations. Ils doivent savoir que non, quand je vais en chasse, ça c'est intégralement protégé. Je ne peux pas toucher à ça parce que si je touche, il y a la prison qui est là. Úplně zásadní je to, aby jsme našli způsob, jak lidé, kteří žijí v zemích, kde ještě zůstává divoká příroda, tak aby tu divokou přírodu mohli udržitelně využívat a aby prostě zůstala divokou a funkční. Kdyby Kongo a kdyby příroda neměla naději, tak si neumím představit, že by jako život na téhle planetě měl nějaký smysl, jo? Hotovo. 30 fotopastí nainstalovaných. Akustický nahrávadla jsou nainstalovaný. Fotopast s videem na Levharta nainstalovaná. Jsme tady hotoví. Vrátíme se za půl roku to tady zkontrolovat. Člověk přírodu ničí i zachraňuje. Dokud existují lidé, kteří ji chrání, má divoká příroda stále naději. Je jen v našich rukou, jak bude vypadat prales zítřka.